i sportáky. Dětství v nich odjezdily statisíce dětí u nás. Dnešní retro nás sveze kočárky, na které si dobře pamatujeme, ale na rozdíl od tohohle moderního, už na ně pomalu sedá prach. A to je škoda. Tak vás zveme na projížďku. Povíme si, jak spolu s námi kočárky rostly a vyvíjely se. Ten kombinovaný kočárek z počátku 70. let patří mezi ty, u kterých bychom mohli říct, že vlastně odvozili nejvíce dětí. Půjdeme za lidmi, kteří se i v dospělosti nejraději drží kočárků. No, já si myslím, že nejsem tak úplně normální, protože těch kočárků tady v zámku Náměšná Hané máme 150. A na kočárkové jízdy zavzpomíná maminka čtyřčat, herečka Lorna Vančurová. Jsem měla jednu libertu vpravo, jednu libertu vlevo, tak jsem se posunovala, tak jsem tam kroužila. Osmipérák, vanička, kukaň. Tenhle prcek se ani v jednom už nesveze. Ale co vy? Třeba jste v nich drandili, anebo vaše rodiče. První dětská vozidla si připomeneme s Tomášem Voženilkem. Znárodnění tady byl jeden velký výrobce, to byla Liberta Mělník, ale kromě té Liberty Mělník tady ještě existovali soukromí výrobci, čili bylo možné třeba kukaň si nechat udělat na zakázku. V 60. letech už ale žádný výrobce, pokud já vím, tak kočárků nebyl, takže v těch 60. letech po českém území jezdili výlučně jenom Liberty. Vzpomenete si, jaký jste tlačila kočárek? Bezvadnej. Jaký byl? Krásnej, osmipérák, takhle nízkej, ale široký a dlouhej. Já už něco pamatuju, to byla taková kukaň jako a i bylo to i pro děti, měla jsem to i jako na hraní. To dítě tam bylo do 2 let, ve fusaku, krásně. Dneska se tam ty děti nevejdou a jsou jim 4 měsíce. Ona byla dost hluboká, čili myslím, že to bylo i bezpečný, bez problémů. Ty novější potom už byly takový nějaký vratky. První reprezentant kukaň. Velice, mohla bych říct, stálice mezi kočárky. 50. leta se bez ní neobešla, ale stejně tak i doba jaksi dávno minulá. Je nizonky, maminky, které vzpomínají na tento typ kočárku, které v něm odvozily vlastně své ratolesti. Mimochodem, tenhle ten typ byl velice oblíbený a líbivý. Kukaň se mohla potkávat na ulicích. Kukaň se potkávala s osmipéráky. Když se řekne 50. léta, absolutně většině lidí se právě vybaví osmipérák. Tento kočárek je spojován vlastně s novou módní linií, která ve designu kočárků nastoupila v 60. letech. Tenhle ten pochází z roku 1963. Je to takzvaná vanička a tím novém, tím vlastně tím, čím ten kočárek šel do světa, je to, že to je po dlouhé době kočárek, který se dá složit. V roce 65 móda diktuje úplně jiný kočárek. Je to zase odvozené s tím, že jednak se podvozky zvedají od země protože se tvrdí, že jak roste automobilismus, takže samozřejmě je větší množství z plodiny. Je potřeba s tím miminkem vyjet výš, aby nedýchalo z plodiny. Kolikrát sem přijdou maminky současné, odloží kočárek v chodbě a říkají, my vám vezmeme ty kočárky tady odsud a necháme vám tady ty své. Takže skutečně jako i maminky současné, které sem chodí do muzea, tak obdivují vlastně módu třeba těch 50. 60. let kočárků.
Průmyslové výtvarnictví, neboli dnes, jak častěji říkáme, design výrobku, je obor poměrně mladý. U nás se uplatňuje převážně tak v posledních 10 až 20 letech. A vidíte, netrvalo to tak dlouho a už to zasáhlo i výrobu našich kočárků. Přibližně v 5 letech jsem tady vozila svoji čerstvě narozenou sestřičku Káťu. A já vím, že i když ty okénka, která tady byla, ze zdravotního hlediska, jak jsem se později dozvěděla, nebylo to to nejlepší, ale já jsem je milovala, protože jsem se tím okénkem mohla na svou sestřičku dívat a připadalo mi to, jako když se dívám do akvária na ní, tak dělá ty pohyby. Od samého začátku, kdy se začaly vyrábět kočárky pro mimina, tak souběžně s tím každá továrna vyráběla i kočárky pro panenky. A vlastně do dneška nám krásně poslouží ty panenkové kočárky pro ukázku toho, jak ty kočárky vypadají, protože jsou totožné. Paní Holásková, nikdy jsem nevěřil tomu, že mohu zašlápnout kočárek, ale po dnešku ten názor měním. No, tady toto je kočárek z doby totality, jak my rádi říkáme. Je to kočárek, kterému by se říkalo golfové hole, ale je to vůbec asi nejmenší varianta loutkového kočárku, jaký existuje. Tady už je taková i ta malinko vylepšená, varianta s pevnými vystuženými zády, aby tady bylo učiněno alespoň trošku zadost tomu, že hrání na ta skroucená ohnutá záda, i když vlastně pořád ten kočárek je míněn jako kočárek vlastně na krátkodobý převoz toho dítěte. A můžeme vyrazit. Golfový holín můžeme vyrazit. Tak u novějších kočárků vidím, že se už začíná trochu šetřit prostorem, ale ne barvami. Na to určitě ne. Ta barevnost té koženky je opravdu četná, ta škála je široká, nebo byla široká. V 70. letech i v počátku 80. let se objevovaly třeba některé stížnosti na stránkách tisku, tak většinou to byly na podvozky, na řemínky, anebo na ty kroužky, teda u podvozků. Možná to bylo způsobené také tím, tou četností třeba, jak se kočárky skládaly či rozkládaly. A potom nejčastěji jaksi žádaným náhradním dílem těch kočárků byla kolečka. Je úterý 25. ledna. Jsme na první porodnické klinice v Apolinářské ulici v Praze 2. Tady se dnes, krátce po 11. hodině, narodila manželům Vančurovým první pražská čtyřčata. Když jsi se dozvěděla, že máš čtyřčata, tak si určitě řešila, jak to celý bude. A možná kočárek přišel taky na přetřes. My jsme to tajili, protože jsme se šíleně chvíli a všichni se chvíli o životy dětí, jako o život matky, protože bylo tak málo studií, že se nevědělo, který organismus jak vydrží, kdo přežije, kdo se narodí jak postižený. Takže na to na všechno jsme se vlastně připravovali. Jo. Kdy vlastně jsi začala řešit ty kočárky? Ve chvíli, kdy se narodili, tak v té době se psalo o samých smutných věcech anebo o komunistech, takže ty novináři byli asi nesmírně vděční, že mají taky jiný téma, tak pořád psali, ve všech možných novinách se o tom psalo, o těch dětech. Takže v Libertě se to dozvěděli a sami se nabídli, že ty kočárky vytvoří pro děti. A nebo se možná v nějakém rozhovoru asi jsem zmínila, že vůbec nevím, jak se vlastně s nima budu pohybovat. Plný tucet mimínek opustil dnes první porodnickou kliniku v Praze. Mezi nimi Vojta, Anička, Jakub a Lukáš Vančurovi, kteří v 35. den svého života byli propuštěni do domácí péče. Děti ty jsem vozila, no, tak jak byly dřív takový klasický kočárky Liberty, tak existovaly taky dvojčatový Liberty. Takže jsem měla dvě dvojčatový Liberty a zpočátku někdy, pravda, jsem udělala i to, že jsem všechny čtyři děti našťouchala do té jedné Liberty. Každý do jednoho rohu. No, to bylo takový, že tak napůl seděli, napůl leželi. A to bylo velice komfortní pro mě. No, ale to netrvalo dlouho a potom už to bylo tak, že jsem
jsem měla jednu libertu vpravo, jednu libertu vlevo, tak jsem se posunovala, tak jsem tam kroužila po té dědině. Co myslíte, měly to tehdy maminky z kočárky lehčí anebo těžší než dnes? Jak to bylo s výběrem kočárku, s možností dostat se s ním třeba do autobusu a mít ho kde odložit? Jeleme, vem si to. A co tatínci, byli stejně galantní jako dnes? Takové nové tramvaje jezdí i v Praze. Takové kočárky mají i pražské maminky. Jsme v Praze, nejsme v Praze. Ten výraz prosté lidské ohleduplnosti. Ne, to docela jistě nejsme v Praze. To všechno mají zatím jen na severu Čech, v Mostě. Nedalo by se to tak zařídit i jinde? Třeba zrovna v Praze? Já jsem slyšela od lidí, kteří mi darovali své kočárky, že v 50. letech sehnat kočárek byl velký problém. Například jedna paní z Hanácké vesnice mi řekla, že za ten kočárek kromě ceny musela zaplatit 3 kila sádla, protože to sádlo mělo větší cenu než tedy suma, kterou dala za ten kočárek. Když si vzpomínám tedy, co mě říkala maminka, nebo když se bavili s tatínkem, tak takovýto kočárek, pokud v těch 60. letech jste měl přímo ve výrobě někoho známého, tak nebyl problém ho sehnat. Na nedávných stranicko-ekonomických aktivech ve středních Čechách i na okrese Mělník se o továrně dětských vozidel hovořilo jako o podniku s mnoha výrobními problémy. Nyní však dochází k rozhodujícímu obratu. Plán na příští rok 69 tisíc hlubokých kočárků by měl být splněn. Ten kombinovaný kočárek z počátku 70. let patří mezi ty, u kterých bychom mohli říct, že vlastně odvozili nejvíce dětí, protože populační exploze tehdejší doby samozřejmě vyžadovala také zvýšený počet i těch kočárků. Tak TDV měl plné ruce práce, protože v té době ty dílny byly tak nevyhovujícím stavu a tak stísněném, že si myslím, že velice neprávem se jaksi mnohdy žehralo na pracovníky, že nejsou schopni zvládnout vůbec. Problém byl sehnat třeba novou libertu, jako čerstvou libertu, či módní novinku a potom tedy sehnat Stegner, anebo Zekiva, proto se muselo jet. Takže ta rodina musela obětovat nějaké finanční prostředky a zajet si do Německa pro kočárek. Také nikdo neřešil bezpečnost dítěte. V té době bylo naprosto běžné, že kočárek maminka nechala před obchodem, šla si nakoupit. Bydlela jste někde, kde byla kočárka? No, bydlíme v paneláku, kde je kočárkárna, ale kočárek tam teda jako nenechala. Jak to? No, tak jako podle mě má kočárek, nebo má klíče od kočárkárny asi celý panelák, takže jako i z důvodu krádeže a takhle, že bych kočárek jako nenechala. Kočárkárny se mi vybavují, my jsme měli kočárkárnu v přízemí našeho panelového domu. Ta kočárkárna byla naprosto přeplněná kočárky, protože v té době jsme měli malé děti úplně všechny. V každé rodině bylo jedno nebo dvě malé dítě. Doslova si tam člověk musel vybojovat nějaké místo na ten kočárek, protože nejlépe na tom byla ta maminka, která ten kočárek měla u dveří. Speciální předpis pro pohyblivá schodiště v metru říká, že dětský čtyřkolový kočárek smí být přepravován pouze tak, aby rukojeť kočárku byla vždycky nad vyšším schodem. A to platí samozřejmě ve směru dolů i nahoru. A také k tomu musí být vždycky dva. No ale řeknu vám, s takovým kočárem se třeba dostat do autobusu. No, to byl problém. Lůžka. To byl problém samozřejmě a proto se vlastně začala dělat i ta vypínaná lůžka. Ten kočárek je potom snadnější, je menší a lépe manipulovatelný. Já si ho s dovolením zase odložím, no, protože věřte, nevěřte, je i těžký. Je to pěkně těžký, že jo. Tak to byl třeba i ten tatínek k tomu. Ten tatínek k tomu byl potřeba, určitě. Poutač vyvedený v barvách nad podchodem láká a většina kluků také neodolá. Sklouznout se je přece jen větší zábava, než zdolat 30 schodů. Ta pravá zábava začíná v momentě, kdy má sjezd pro kočárky posloužit svému účelu. Začíná nerovný souboj čtyřkol,
páru nohou a nakloněné roviny, příliš nakloněné roviny. Na odpočívadle čeká kýžený oddech a načerpání nových sil, no a pod schody konečně i slibované poučení. Víckrát už tudy do podchodu nejedeme. Jak jste spokojená? Podívejte se na mě, já vám toho asi skutečně moc nemůžu říct. Jsem šťastná, jsem nesmírně šťastná, jsem smutná, že opouštím tak vynikající kolektiv lidí, se kterým jsem měla možnost se tady setkat. Asi i to mě nesmírně dojímá. Té pomoci bylo hodně a jednou z nich údajně prý bylo, že ti zavolala předsedkyně svazu žen Marie Kabrhelová a nabídla ti klíče od vily na Barandově těsně po porodu, protože vy jste v té době bydleli v 1+1. Prosím tě, Martina, jak to víš? No tak dobře, my jsme byli v porodnici, neměli jsme kam jít, žili jsme v 1+1 a ještě měsíc, to bylo taky takový zvláštní, což je pro matku, která porodí dítě, opravdu hodně, hodně nepříjemný, že se muselo měsíc čekat, než vůbec se rozhodovalo o tom, že nám bude přidělen byt, protože co kdyby někdo z těch novorozenců umřel. Jo. Jestli všichni přežijí ten první měsíc života, pak teprve se bude ta záležitost řešit. Oni všichni byli v naprostém pořádku, mohli jít hned domů, ale nebylo teda kam jít. Jednoho dne se stalo, že přišel pan docent Černý a říkal, Lorno, je to úžasný, je to úžasný. Telefonovala paní Kabrhelová a že svaz žen tam má ten sekretariát plný dárků od všech možných firem, podniků a tak a spousta perníků a hračky, oblečky, blablabla. A pan docent na to říkal, víte, to je hezký, paní Kabrhelová, ale Vančurovi to nemají kam dát, protože nemají kam jít. A ona říkala, no však právě proto já telefonuji. Svaz žen přece, to nenecháme jen tak, svaz žen má pro Vančurovi byt, je to vila na Barandově, velice krásná, s velikou zahradou, že děti budou mít kde pobíhat a tak dále a tak dále. No, bylo domluveno, že následující den bude slavnostní předání s kamerou, kdy budou teda předávat. Já měla horečky, takže tatínek se toho zúčastní a bude přebírat ten klíč od toho domu na Barandově, že tam bude celý vedení porodnice, u toho bude to taková jako veliká záležitost. Aby se ukázalo zkrátka dobře, jak svaz žen myslí. Ano. Na maminku. Takže všichni opravdu nastoupili, celý ten tým pracovní a tak. No a čekali. Bylo 8 hodin, nic. Bylo 8:30, nic. Bylo 9 hodin, nic. Jo, a teďko to věděli novináři, takže ty tam samozřejmě taky byli nějak nastupeni. No a pan docent Černý teda, tuším, telefonoval na svaz žen a říkal, prosím vás, jako ta paní Kabrhelová, co je s ní? No my voláme, protože čekáme tady v té porodnici. A proč čekáte? V jaký porodnici čekáte? No protože paní Kabrhelová má přijít předat Vančurům ten dům a ty dary, co tam jsou a tak dále. Prosím vás, je to za nesmysl, proč by paní Kabrhelová se měla starat o nějaký Vančurů, o nějaký Vančurů bydlení a nějaký dary, tady vůbec nic není. Prosím vás, je to za blbost, má si hledanou a položili. No zkrátka byl to žert. Tedy nejapný. Byl to žert od někoho, který v té době byl taky docela bolestivý. A teď si říkám, tak pravda, trochu vtipný to bylo. No všichni jsme na to skočili. Všechny děti se mají k světu. Vojta s Lukášem váží dokonce už přes 3 kilogramy. Novým domovem početné rodiny se stal 6. pražský obvod. Pracovníci Národního výboru, podniku bytového hospodářství i pražské stavební obnovy připravili rodině přiměřené podmínky pro zdárný růst i výchovu dětí. Milá paní Vančurová, vítáme vás ve vašem novém domově. Přejeme vám, aby vaše děti byly zdravé, aby pěkně rostly a aby vám působily vždycky jenom radost. Moc krát vám děkuji. Někdo sbírá známky a jiný zase kočárky, tedy ty historické. Možná, že i tenhle se časem stane exponátem v muzeu. Největší sbírka kočárků je samozřejmě v Mělníku, někdejším sídle slavné továrny Liberta. No a soukromá sbírka, tak ta je potom v náměšti na Hané, kde k ní mají doslova mateřský vztah. Co byste chtěl? No ne, počkejte, to ne, tohle, to, prosím vás, tohle to je můj kočárek. Thank you.
No, sama bych to samozřejmě nezvládla, takže to je mojí vášní, propadla celá rodina. Tak svého syna jsem vozil pochopitelně také v kočárku. Kočárek s bočními péry, umělé hmoty, velmi pružný, volný, pěkně se s ním vozilo. S kočárkem jsem většinou jezdíval k vodě, k řece. Na té procházce většinou to vypadalo tak, že byla brána skoro jako společenská událost, kdy jsme se potkávali se známými a tak dál, vykládali si, svěřovali se se svými problémy, řešili problémy. Potom se dítě na něj usmívá a on prožívá radost z otcovského vztahu k dítěti, což mu dříve vůbec nebylo známo. Učí se lépe rozumět potřebám dítěte, citlivě je rozpoznávat a reagovat na ně. Uvědomuje si, že je rodina na něm do určité míry závislá a on dává a je současně obdarovává. Z pozice otce vlastně zážitky já mám z toho staršího období, mám zážitky takové, že jsem vlastně stále kočárky zháněl, že má žena možná už tehdy byla nějakou sběratelkou kočárku, nebo nevím. Ale nicméně jsme už po první dítě měli kočárek, který se jmenoval Štegner. Když kočárek, no tak samozřejmě Štegner. Štegner? Kdo to je? No jo, no. To jste celý vy mužský na oslavy, na to si vás užije. Ale vědět, co je potřeba do domácnosti, no to prostě ne. Pamatuj si, Štegner, to je kočárek z Tuzexu. No hele, Martine, bez toho je Eva prostě nemožná. Bez toho nemůže vytáhnout paty z baráku. Prostě nás jsme už zase měli kočárek z Ekivu, to byl zase kočárek, který se velmi těžce zháněl. Dokonce mám takový zážitek u syna, kdy manželka šla po ulici a viděla někoho, jak nese skládací kočárek a donutila mě za tím člověkem jít a zjistit, kde ten kočárek koupil a zhánět ten kočárek. Například si pamatuju, že sportovní kočárek značky třeba Bijeme, to byl špičkový sportovní skládací kočárek, tak po celý Olomouc přišly 4 kousky za rok. Takže opravdu sehnal ten kočárek, byla buď obrovská náhoda, štěstí, anebo teda bylo potřeba někde někoho uplatit, aby se tomu kočárku člověk dostal. Proto taky potom se ty kočárci lehce prodávali a prodávali se dráž, než se nakoupili. Stejně tak, jako vozil dědeček mého otce v kočárku, který patří do naší sbírky historických kočárků, stejně tak, jako vozil otec mne v jednou kočárku, který máme v naší sbírce, já budu velmi rád, pokud budu vozit svého potomka, svoje dítě v kočárku, které bude v naší sbírce, doufejme, za pár let také, až se stane ten kočárek historií. Z fotek a vyprávění vím, že mě maminka vozila v tmavě modré Libertě po Bráchovi. A jak vypadal kočárek, ve kterém rodiče vozili vás, anebo vy, vaše děti? Napište nám a pokud doma máte nějakou pěknou fotku s kočárkem, tak nám ji pošlete do naší retro soutěže. Vše najdete na www.retromanie.cz. Mějte se hezky a za týden na viděnou. Plakalo baby, jo, plakalo vám v kočáru solidním. Plakalo baby a já se ptám, kdo pak ho uklidní. Nechtělo baby mě ani vás, pa nechtělo ani pít. Nechtělo baby, pak ale čas šel okolo námořník.